českých Felenicích se loučili s prázdninami velkou soutěží spolků ve vaření guláše. A vzhledem k tomu, že guláš není minutka, tak se tady všichni bavili od 11 dopoledne až do večera. Letos vaříme guláš podruhé a máme tady 12 týmů. Stánky se vyzdobily nádherně a opravdu tady vládne i ta úžasná komunikace. Navštěvují se, debatují a popíjejí. Je tady nějaký favorit? Tak favoritem určitě budou rybáři, protože ty loňský rok vyhráli a obhajují první místo. Rybka v tom není, ale prostě hodně jsme o tom přemýšleli a myslíme si, že prostě chceme to vyhrát znova. Dáváme do toho všechno. Vzhledem k 30-stupňové teplotě byla atmosféra víc než žhavá. Nejvíc přikládali pod kotlík příznivci vodních sportů. Já vidím, že jste zvalili poměrně jinou technologii než ostatní. Jo, tak pro nás už klasicky jsme se rozhodli dělat to na ohni, protože to samozřejmě k drakovi patří. A loni se nám to povedlo, to jsme byli třetí. A ještě nám ten oheň pomohl v tom, že bylo škaredý počasí a tak jsme se zahřáli, dneska to je horší s tím ohněm. Přece jenom 30 stupňů a ohníček není ono. Do jakého týmu mamka a taťka patří? Dračí lodě. No a máš ty ráda guláš? Jíš ho ráda? Jo. Pomáháš třeba doma mamce a taťkovi vařit taky? Trochu. A ochutnala si ten guláš už? Ne. A myslíš si, že ten tým, kde mamka a taťka jsou, vyhraje dneska? Držíš jim palce? Jo. To baráčníci vsadili v soutěži na silný vývar a letité zkušenosti. Takže jaký by měl být ten nejlepší guláš? Ten, který se dělá přes 4 hodiny. Jo, tamhle jsem viděl stánky, že tam mají vlastně tlakáče a to není guláš u mě. Jo, to, že to je za hodinu hotový a to není guláš, ten guláš se musí dělat nejméně 4 hodiny, aby byl dobrý. Originální přístup k soutěži zvolili volejbalisté, kteří později pobavili návštěvníky akce gulášovou verzí pohádky. Protože jsme tady poprvé, tak jsme hledali ten ideální recept na guláš. A protože Retigová takový už jsou taky ochoukaný, tak jsme si vybrali recept od Josefa Čapka. A inspirovali jsme se pejskem a kočičkou. Takže jsme do toho guláše dali všechno, co máme rádi. Tak jsme se prostě rozjeli a dali jsme tam všechno, co jsme si jako řekli, že nám chutná. Vaše ambice, vašeho týmu dnešní den na nějaké umístění? My jsme se to přišli hlavně užít, zpříjemnit to ostatním týmům. Tady vlastně vidíme, kolik těch spolků vůbec je a určitě ještě jich víc, takže budeme rádi, když se zapojí i ti, co tady nejsou. A je to super, vyšlo krásný počasí a pro ty spolky je to krásný. V dalších kotlících bublaly guláše pivní s přídavkem lanýžového oleje nebo zahuštěné jížkou. Když bylo dovařeno, nastalo ochutnávání a hodnocení. Jako ve škole, jednička za nejlepší guláš a pětka za ten, který se do chuti netrefil. Zatímco sčítací komise pečlivě zpracovávala výsledky, děti se bavili při pěnové show. Vyhlášení výsledků netrpělivě očekávali všechny týmy i hodnotící veřejnost. Ti nejlepší se mohli těšit na pivo, pamětní vařečky a originální dorty. Třetí místo vybojoval oddíl stolního tenisu a jejich radost byla převeliká. Skokanem soutěže se stali volejbalisté. První účast znamenala druhé místo. Vítězství v letošním ročníku patřilo týmu seniorek. V loni jsme nevyhráli, tak letos teda se nám to podařilo a jsme moc rádi. Jaký je ten recept na ten vítězný guláš? No to je, se zeptejte paní kuchařky, ta to vařila vlastně podle ní, takže dobrá. Jsme dělali pomocní lidi. Já vám něco řeknu, pravý kuchař, ten nikdy recepty neprozrazuje. My ale klidně můžeme prozradit, že v českých Velenicích našli na konci léta ten nejlepší recept na krásně strávenou sobotu plnou dobré zábavy.